Muzikál Kiss je výjimečný v mnoha ohledech. Protože to byl první muzikál na světě, který nazýváme muzikálem superlativu, kde zkrátka jde o velkou divadelní show, kde se na sebe vážou profesionálové. A přemlouvá se tam ty herce, ale bohužel teda nedají si říct, tak asi budeme muset to teda promítnout. Teda se nám stala taková věc, že prostě technika zklamala, prasklo to pódium, říkám, půlka, ta lepší půlka toho souboru se zranila. Bohužel. Tak můžeme? Takže podívejte se na naše přípravy. Prostě umírá, že jo, zpívá píseň na rozloučenou. Tak chtěli byste přídavek? Neslyším. No tak, kdybychom to zkusili, tak já to teda tady zkusím s panem režisérem. Pane režisére, teď jen přídavek, prosím vás. Jo, šlo by to. Tak jo, takže dáme přídavek. Pravé a nefalšované kočky! Thank you.
Tak jste viděli, bylo to velice náročné číslo a zkus podělá. Takže dovolte mě, abych vám v krátkosti představil herce a účastníky té maskérka a toto až doma, kde nebude tak dlouho. Budeme spíš. Děkuji. Takže začnu to tentokrát v obráceně, když už tady byla maskérka a kostýmérka Hanka Hrušková. Nová maskérka a kostýmérka Jana Růžičková. Osvětlovač a zvuk režisér Jaroslav Neorál. Tak a teď přicházejí na řadu naše kočky. Tady máme první kočka, Natálie Vlašková, Valentína Neoralová, třetí kočka, Eliška Růžičková, a teď přindolti kocoři, jiní pelichají, a přindolti krásní. Takže první kocor, Zdeněk Ruška. Druhý kocor, Olna Vančura. A poslední kocor, Jiří Oskar Škaroubka. No a hlavní režisér jsem byl já. Já jsem tomu, já to jenom tak trochu půjčil. Já jsem jenom Miloš Růžička. Děkujeme všem. A děkujeme vám, že jste přišli, děkuju všem pořadatelům, děkuju všem sponzorům, no a volná zábava. Tamí. Tak tady budu. Ale my taky všechno.